Naše společnost se zabývá sériovou výrobou komponentů pro stavební a výrobní stroje podle výkresové dokumentace zákazníka. V současné době čelíme hlavně nedostatku kvalitních zaměstnanců na trhu práce. Díky robotům od Universal Robot se nám podařilo vyřešit částečně nedostatek pracovníků v naší obrobně a snížit množství opakované rutinní práce, které tyto pracovníci musí vykonávat. Universal Robot tady máme teprve krátkou chvíli a vlastně používáme pro zondování a vyndávání dílů z obráběcích mašin. Největší výhodu bych viděl v úspoře místa, že odpadají závody, ploty a spousta prostoru okolo, který je nevyužitý. V našem případě bylo velice důležité vměstnat robota do již stávajícího pracoviště, které bylo prostorově velice omezené, a proto jsme nemohli využít klasického průmyslového robota, neboť nebylo už žádné místo pro zabezpečení.